Dechová hudba Hanačka patří do kategorie malých dechových orchestrů, svůj název nese od roku 2002. Zázemí má v obci Břest u Kroměříže a historie této kapely sahá dokonce až do roku 1892. Vystupuje na plesech i koncertech po celé naší zemi i v zahraničí a třeba 22. února ji můžete potkat při tradičním vodění medvěda a pochovávání basy přímo v Břestu. V čele Hanačky je od roku 2006 kapelník Jaromír Motal starší a uměleckým vedoucím a manažerem se stal Miroslav Budeš. S jeho příchodem došlo ke značnému omlazení hráčů v kapele. Mladí muzikanti jsou absolventi konzervatoří a vysokých škol s hudebním zaměřením a s praxí v symfonických nebo divadelních orchestrech, což ocenili i návštěvníci Hlineckého multifunkčního centra. Repertoár orchestr volí tak, aby oslovil co nejširší spektrum posluchačů. Jsou v něm zahrnuty i skladby sólové, a to vokální nebo instrumentální, při kterých posluchači ocení virtuozitu solistů. Jinak vychází ze současné nabídky převážně moravských autorů, klasiků české dechovky a moderních skladeb, upravených pro toto hudební obsazení. Orchestr vystupuje na koncertech, zábavách, hodech, přehlídkách a podobných akcích a všude vnáší pohodu i radost z dobré hudby.